Cześć, ludzie, tutaj Studio Remage, a witam was z brusowej serii, w której dzisiaj powiemy wycieczkę między brytyjskim a nie ruskim tankiem. Tentokrát jsme u jedniček, jinak železo sláme lidi a myslím, že bys to klidně mohl pustit. Takže Medium 1 versus MS 1. Jo, a taky jeden detail, nemohli bychom změnit mapu? My jsme tu vždycky. Proč ne? Ne, tak příští díl na jiný mapě. A vezmeme to random. Ok. Jedu po britsku. Takže středem. Jako tady moc taktizovat nemá moc cenu. Ale jo. Když máš rychlej tank, tak jo. Ty máš rychlej tank? Ne. Děkuji, že jsem ti nemusel odpovídat. Kolik máš hápek? 140, ty? Ty zmrde, 100. Máš 90. 100 rovnej. Dobrý, takže mám ostřelu navíc, kolik ti to nabíjí? 3. 5. Brit a střílí pomalu? Ne, nestřílí pomalu. A to dá to ještě rusáci byli normální. Ty nebyli normální nikdy. Hele, já už vidím, jak na sebe střílíme přes celou mapu. Víš co, s tímhle by tam nedoletělo. Ty, ten můj motor, to je s***čka. Wow, to bylo těsný. A fakt ti to nabíjí celkem rychle. Hele, ty mě můžeš trefit? Ne. Já tě jenom psychologicky dráždím. Mhm, tak já tě taky podráždím. Ale fyzicky. Bereš? Ne. Ty jsi mi zdrhnul, viď? Ne. Hodný chlapeček, zůstal tady. Já si prděl. No tak, prosím, to ne. Si děláš randu, ne? Možná mi to nabíjí 5 vteřin. Ale ty budeš... To bychom měli a uvidíme se v příštím díle. Ne, počkej, jak ty, že jsi mi na jednu ránu bral tolik? To by mě taky zajímalo. Ještě jednou. Dobře, tak uděláme to jinak, v každém díle budou dvě bitvy. Dělej. Ať je to potvrzený. A když náhodou vyhraju já, tak dáme ještě třetí. Mhm. Ty jsi viděl, kolik jsem ti ubral, že jo? Já viděl, a jak? Mi zbylo 30 životů. Jo. Hele, jako ty jsi měl vždycky slabší díla, rychlejší. A je teďka, mám pomalejší a silnější. Já vždycky jsem ubíral 4 stovky a ty vždycky stovku. No, a teďka jsem ti ubral jenom 70, takže já se držím v průměru. Ale já ti ubral mnohem míň. Ty jsi mi zabil. Zničil motor. Ty máš motor vepředu? Ne, vzadu. Jak jsem ti teda zimou zničil motor? Nevím, když jsem tobě byl bokem, tak mi zničil motor. Okej, no. Nebo takhle možná je vepředu. Vzadu jsou přece vrata. To... No, ale to moje zní jak motorka. Já mám pocit, že to moje je spíš sekačka. Jo, sekačka. Taky. Na trávu. Ty máš sekačku na trávu a já mám zelený tank. Tak kde tě máme? Kde máme tu travičku? Počkej, teď já jsem lehký a ty jsi střední? Jo. Jak může být jednička střední tank? U Britů je jednička střední tank? Brité jsou jediný, co mají jedničku střední tank. Proto většinou, když je boj jedniček, tak médium jednička je jako první.
si ze mě děláš, prdel? Kdo z vás zmáčnu to červený tlačítko? Cože? To je z filmu, to neřeš. Já se tady na to taky můžu vystrat, co je mi do Novýho Zélandu. Hele, kde jsi? To bys chtěl vědět, co o ty střední, vole. Docela jo. Jsi blízko mýho kapu? A ty jsi blízko mýho? Jo. Tak to jsem v pohodě. Takže to odtočíme. Jeď, jeď, jeď. Jsi o 20 kráků, rychlejší jak já. Kolik ti to jede? 20. Mně 24, takže neser. Aha. Tak to je dobrý. Hej, 21! 22! Jo, prej o 10 rychlejší, jasně. Hej, stihnu to, než sem dojedeš? Ne. Jsem v půli cesty. Jedu tramvají, pod sedačkou, potají. Nevím vůbec, jak jsem se na to teďka vzpomněl, ale... Já si tím, že máš mini tančík a utíkáš? Kdo tady utíká? Já nevím, kam jsi jel. Lehkej tanku. Tak kde tě máme? Já se bojím, odkud přijedeš. Jsi pořád u mýho kapu? Aha. V tom padě. No piče! A byl jsi nastavený špatně. Jelikož si neprostřelil, tak myslím, že jsem byl nastavený celkem dobře. Počkej, ty buřinko. Jsem týpek s buřinkou, ne? Jasně. A umíš se taky teleportovat? No fakt. Který týpek s buřinkou to uměl? Koukáš ty vůbec na televizi? To říká ten pravej! Znáš červenýho trpaslíka? To není vtipný, kde jsi? Atlantida město divu. Ta Heureka, ty vole. Atlantidu, hvězdnou branu Atlantidu. Venus Eru, Simpsonovi ty asi znáš, Futuramu zná taky. Teorii třesku. Pána času. A znáš, za chvíli jsem u tvýho kapu a budu kapovat? Tu písničku neznám. Ale začne si zpívat, co? Začneš si zpívat, co? Za chvíli. Jedu jen teď. Já se bojím. Mhm. To je jenom dobře. Protože motorka právě dorazila. Oh. Tak to zase. To není vtipný tohle. O půl vteřiny rychlejší. No co mi ho vyndej. Co, motor nebo dělo? To se radši ani nevím. To není dobrý. Tohle není dobrý. Ne, to je geniální. To je výborný. Už jsem se bál, že mi to nevyjde.
No, můžeš, já to stopnu. Ty to chceš ukapovat, co? Ty mě štveš? Jeď! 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 Kde jsi? Kde jsi? Tak už se objev! Tamhle byl hajzlík. To není férový, víš o tom? Ještě jsem tě trefil. No nic, takže tady se ukázalo, že rusáci jsou dobrý jenom na kapování v levelu 1. Hele. A titové tedy ve přestřelkách vítězí. Hele, řeknu ti to takhle, smíříme se s remízou, jo? Ok. Ano, nevyhrál jsem zrovna čestně, ale když uvažíš, že máš víc hápek a střední tank, tak myslím, že takováhle výhra je celkem hodná. Jasně. A jediná možná. Protože já střední tank budu mít až na level 4. Takže po prvním kole Britsko, Rusko. Britsko! Vole! Britsko, Rusko. Británie, Britsko. Britsko a Rusány. Británie, Rusko, 1-1. S touhle bombou pro dnešek končíme. Čus. Zelenou s vámi.